díky onkologické nemoci, nebo ono díky není moc dobrý, ale... Je to na místě. Jako. Jo, a to se asi řekneme. K tomu se dostaneme. díky onkologické nemoci v podstatě se jí změnil život. Přišla o nohu, ale Danča je obrovská silná lvice, která to překonala a dneska jede úplný pecky. Jaký to je žít bez nohy a co všechno se dá dělat? Třeba tančit pole dance, o tom si budeme dneska vyprávět. V květnu to bude 12 let vlastně, co jsem po amputaci pravý nožky, protože jsem měla nádor v koleni, v chrupavce, takže mi tím zachránili život. Že už nezbývalo nic jiného. Nezbývalo, no. To by tenkrát bylo 16? No, já jsem oslavila 17. narozeniny v krajské nemocnici a pak jsme krátce potom utekli do pražského Motola, kde přišli vlastně na tu děsivou diagnozu. Já si myslím, že každý člověk, který běhá dlouho po doktorech a neví, co s ním je, tak je to těžký. Prostě nejhorší je nevědět, co s tebou jako je, když něco takového máš. Já jsem tenkrát podstoupila ještě alternativní léčbu, že jsem zůstala 6 týdnů doma, za což odsoudili lidi potom moji mámu, protože onou jsem stejně přišla, ale ona to rozhodnutí nechala tenkrát na mě, byť jsem nebyla plnoletá, ale reverse samozřejmě a čelit doktoru musela ona. Takže já ji do dneška strašně moc obdivuju. A za ten život vděčím jí, protože kdyby mi řekla, tak, půjdeš rovnou na léčbu, tak já bych to nedala po psychické stránce, což by znamenalo konec prostě celkově. Navíc tobě se ta nemoc ještě vrátila potom zpátky, že? Vrátila, no, po roce. Já jsem vlastně se vrátila do normálního života, začala jsem nosit protézu do školy a všechno. A pak při běžní kontrole tak zjistili právě recidivu, operace, no ale tam to bylo zase psychika a tam jsem se přesvědčila o tom, že to fakt tak je, protože se mi povedlo zlomit si zbytek toho pahýlku na té pravý noze a já jsem se uzavřela úplně do sebe a doma a pak už to šlo rychle, že vlastně jsem se vrátila na onkologii s tím, že je to jenom nějaká infekce a potom, co jsem je uprosila, ať mi udělají podrobnější vyšetření, tak zjistili, že to je recidiva. Takže jsem šla do boje ještě jednou, ale už tentokrát bez toho, že bych měla za zadkem tu mámu, když to tak řeknu. Takže já to beru tak, že... Spíš to bylo tak, že ty jsi nechtěla už do toho tahat, že? Já si myslím, že jo, jsi chtěla to nějak zvládnout sama. No, když jako se zatím ohlídnu, tak vlastně ta recidiva měla přijít, abych dospěla vlastně, protože při té první léčbě tak jsem byla pro mámu znova to pětiletý dítě, že jo? Nebo jako pětiletý dítě, o který se musí starat. Takže při té druhé léčbě opravdu se dá říct, že už jsem jako dospěla a osamostatnila se, jak bylo třeba, no. Já jako občas přemýšlím nad tím, jaký by to bylo, kdyby se tohle nestalo. A každopádně já jsem šťastná dneska za svůj život, protože si myslím, že bych nedělala s dvouma nohama věci, které dělám dneska. Že jsem poznala spoustu skvělých lidí, že jsem i šťastná, že můžu já sama, když mám ten handicap, měnit vnímání handicapu u těch lidí, kteří ho nemají a u dětí a mě to prostě baví. Že hodně se to točí kolem sportu a kolem pohybu a tady těch věcí a ty si vlastně, když by ses mohla pochválit, dvojnásobnou mistryní světa v para pole dance, což znamená pole dance handicapovaný. Mm-hmm. Akrobacie na tyči, jo. To akrobacie je to strašně těžké. Zkoušela jsem s tím handicapem po té léčbě, co jsem začala nosit protézu, tančit zumbu, což bylo takový jako náročnější, ale jako bavilo mě to. No a potom přišla kamarádka, která právě mě přivedla na tu zumbu s tím, že studuje v Plzni a hledala si nějaký sport a zamilovala se právě do pole dance a hrozně nás lákala, aby jsme to s ní šli jako... Nebo jestli někoho napadlo, že to můžeš vlastně dělat? Nebo... Asi ani ne, já jsem právě říkala, jako, že jsem měla v tu dobu dost času, měla jsem nějak po maturitě, tak jsem říkala, že bych si s ní třeba udělala výlet a mohli bychom zajít na kafe a to studio právě bylo nad jednou kavárnou, takže si dáme kafe, že se na ní přijdu kouknout, až se rozcvičí a myslím, že nakonec tam přišla jako jediná za tou trenérkou, že tam nikdo jiný jako z holek z kurzistek nebyl,
A že mě holky vyhecovaly, abych zkusila nějaký prostě prvek silovej. Věci si můžu udělat vlastně fakt jako, co vás napadne, ale chce to prostě do toho jít na plný koule, jak se říká, a prostě ono to může klapnout, že jo, protože koho by to napadlo, a že budeš dělat zrovna takovýhle sport. Ty jsi jedna z Lovic, máš tady na sobě pod tím pásem těžkou logo projektu Krásný. Lovice 2020, což je projekt, kde je Danča a dalších 9 žen s různými druhy postižení, který my bereme na takový 10denní non-stop, na takovou 10denní non-stop jízdu. Jízdu a výzvu, plnou výzev, adrenalinu, různých jakoby zkoušek, challenge a co všechno prostě, a celý se to bude natáčet a vznikne z toho 20dílný seriál na internetu, takže určitě od konce dubna sledujte Lovice. Každý týden budou 2 díly. Danča bude jedna z těch 10. Ty jsi vlastně byla u zrodu celý ty myšlenky. Když jsme to vymýšleli, tak jsi byla vlastně, jako, protože se známe, tak ty jsi takový šílenec, který vlastně dělá tyhle ty věci. Tak jsme si řekli, s kým jiným to konzultovala dělat, než s Dančou. A my jsme tě využili na to, že jsme udělali takový propagační trailer a řekli jsme si, že by bylo fajn, kdyby si skočila, i když máš jenom jednu nohu, bungee jumping. A ty jsi nikdy neskákala předtím, že jo? Ne. Máš strach trošku z výšek. Mám hodně strach z výšek. Takže to bylo úplně ideální. A aby to nebylo málo, tak jsme si řekli, že půjdeme do Chomutova na ten nejvyšší most. V květnu to bylo 11 let, co jsem přišla o nohu kvůli nádoru v kolení. A vlastně tím, že mi ji amputovali, tak mi zachránili život. Tenkrát mi bylo 17 let, což byl nejhorší věk pro to, aby se mi něco takového stalo, protože jsem chtěla chodit normálně do školy, chodit s holkama a kamarádkama na diskotéky a prostě si užívat života. A tohle byl zásah, který prostě přišel a já jsem se s tím musela nějak poprat. Samozřejmě jsem si to obrečela, ale měla jsem tu vidinu, že budu mít protézu a že se vrátím do normálního života. Mám strašný strach z výšek, jsem celá vyklepaná, ale vize toho, že to budu dělat pro děti nebo pro určitý dítko a vlastně překonám svůj strach, tak do toho prostě jdu. Je ten most? Ne, to je asi třetinový. A sakra. Deset silných, handicapovaných žen opustí své běžné životy, aby po dobu 10 dní společně čelili výzvám. Postaví se tváří v tvář svým strachům a obavám. Toto jsou Lovice. Jsou silné, odvážné a krásné. Tím, že překonají sami sebe, pomohou druhým. Podstoupí náročný program, aby tím pomohli 10 handicapovaným dětem. Lovice 2020. Seriál z prvky reality show, jaký tady ještě nebyl. Vůbec nedovedu představit, že bych tam já vlezl vůbec na no za to zábradlí. No právě, to jako si mě hrozně rozhodil, jako Tome, ty bys to skočil. Ne, proč? Nejsem blázen. Já jsem jako vděčná za tu zkušenost, za to, že jsem to pokořila vlastně. Byl to takovej hec. Že jsi posunula sama sebe trošku. Jo, posunula, že? určitě. Že máš strach z výšek a teď jenom zrovna po Muselském mostě to je a tohle je malý proti tomu. Takže vidíte, že máme opravdu velký osobnosti a zajímavý lidi. To bude pecka, nevím, co všechno nás čeká, nebylo nám to řečeno o to líp, protože jsme všechny Lovice zvědaví a těšíme se, jak se budeme podporovat a zvládat to navzájem a děláme to prostě pro naše Lvíčata a já doufám, že se vám to bude líbit. Těšíme se moc. Díky moc, sledujte tenhle projekt, podporujeme malí děti s handicapem. Uvidíte, co jste ještě nevěděli. Ženy, které se dostanou do situací, které nejsou úplně běžný. No, de facto vůbec. Myslím si, že tohle ještě nikdo nikde na světě neudělal. Tak někdo to bude dělat musel. Tak jo, hele, děkujeme moc, Dančo. Já děkuju. A těšíme se v Lovice 2020. Čau. Čau.